Naším dnešním hostem je ředitelka divadla Drak, paní Eliška Finková. Dobrý den, paní ředitelko. Pojďme se poohlednout za těmi uplynulými měsíci, nebo respektive za rokem 2016. Co se v divadle Drak povedlo? Já doufám, že se povedlo skoro všechno, ale ten rok byl velmi rychlý, možná nejrychlejší ze všech let v mém životě, protože jsme prostě pracovali a o to rychleji to utíkalo. Zahájili jsme hned v lednu premiérou Půvabné pohádky v podání Ivanky Bílkové, naší herečky, o 12 měsíčkách. Byla to pohádka, nebo je to pohádka pro jednu herečku a pro nejmenší diváky. Následně v březnu, v dubnu, byla premiéra hry O bílé lani, to byla celosouborová inscenace a s tou, musím říct, sklízíme teď v roce 2016 úspěchy na tuzemských festivalech. Na podzim jsme uvedli inscenaci Tik-tak a teď před několika dny vánoční hru vyšla Hvězda nad Betlémem, tu teď hrajeme a máme úplně hezky, úplně vyprodáno, takže to je taky velmi úspěšná hra. Mezitím jsme odehráli téměř 300 představení v České republice, v Hradci Králové, několik z nich také v zahraničí. Asi nejexotičtější zájezd v roce 2016 byl zájezd do Turecka, do Izmiru na místní festival. Samozřejmě pracujete dál. Mě by zajímalo do těch následujících měsíců, co se chystá nebo na co se mohou příznivci divadla ještě těšit. My v lednu 2017 zrovna zahajujeme takovým odvážným projektem. Naším hostem bude Mark Down, režisér a herec britského souboru Blind Summit, který bude u nás v divadle zkoušet. Začne v lednu, bude to takové dvoufázové zkoušení a vyvrcholí premiéru potom v říjnu. Takže bude zkoušet celý leden a následně na podzim, jak jsem řekla, premiéra koncem října. Na jaře uvedeme ještě premiéru pohádky pro nejmenší Makového mužička. Budeme pracovat na koprodukci s La Fabrikou, kde nastudujeme pod režijním vedením Jiřího Havelky a Václava Poula, našeho herce, inscenaci Blátem po hlavě. Pak proběhne ještě jeden rezidenční pobyt na jaře 2017, bude to Spitfire Company. A pak už teda to snad ani nebudeme zmiňovat, že už bude podzim. Tradiční festival divadlo evropských regionů. Divadlo Drak samozřejmě se zapojuje do této záležitosti. Chystáte už dramaturgicky něco, nebo jste v plné síle teď pracujete na tom už? On je to v podstatě nepřetržitý proces, protože už na předešlém 22. ročníku, vždycky, když vidíme něco zajímavého, nebo i příležitosti našich zahraničních zájezdů, když vidíme jakoukoliv inscenaci, která by se nám hodila do dramaturgického plánu našeho festivalu, tak vlastně už navazujeme kontakty a v této fázi jsme i teď. Ještě my bychom vlastně už mohli říct, že máme program hotový, ale teď teprve probíhají vyjednávání se soubory, které jsme oslovili, takže řekla bych, že dramaturgickou linii máme hotovou. Jsme na konci roku, co byste příznivcům divadla popřála do nového roku? Já bych popřála všem, nejenom příznivcům divadla Drak, ale všem lidem této naší krásné malé země, hodně zdraví, štěstí, spokojenosti, taková tradiční přání a snad ještě hodně síly a odvahy držet svoje životy pevně ve vlastních rukou.